Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska budu doplňovat nechty mojí ségry. Vzala jsem si ji po další době do salonu místo doma, ale ne, že by to v tomhle videu hrálo nějakou roli, protože já to, co používám doma, mám i v salonu, takže vlastně je to výsledku úplně nerelevantní informace. Nevadí! <laughs> Já jsem si vzala moji oblíbenou frésku na sundání materiálu, což je korn s modrým označením od Stalexu a tím jsem si sundala část toho původního materiálu, který na tom nechtu byl. Takže nechty vydržely krásně, zase je neměla ani odchlípaný, takže jsem moc ráda. No a pomerančovým dřívkem potom nadzvednu kůžičku. Tenhle ten postup ode mě prostě znáte. Pokud na ty videa koukáte, tak já ty postupy nějak extra neměním. Měním akorát materiály, který používám, ale ten postup jako takový už mám nějakým způsobem zajetej a ten se úplně jako nemění. Potom na zvednutí kůžičky dřívkem si vezmu pilníček. Tady mám kovovou základnu a na to mám nasunutý pilník vyměnitelný. Od jsou jednorázový. Z jedné strany má hrubost 100 a z druhé 180. A já teda zrovna konkrétně tu 180 používám tady na ten přírodní nehet. Je to ta bílá část tohohle konkrétního pilníku. Ta černá je potom ta stovka, kterou se brousí materiál. Ten už na ten přírodní nehet vůbec přijít nemůže. Tam taková hrubost vůbec nepatří. Zároveň potom zbroušení vlastně těch odrostů a toho přírodního nechtu trošku sjedu i ten tvar, aby to mělo tvar takový prostě hezký úzký mandličky. I když to potom budu ještě pilovat a zkracovat, tak teď ale si to sjedu si trošku ty strany, aby se ten nehet v těch bodech zrůstu jako by dál nerozšiřoval, nebo tak, prostě aby to bylo hezky úzký. No a pak si beru plamínek. Vůbec nevím, jaký tenhle plamínek měl dřív označení, musím si to začít nějak značkovat, už když jsou nový, ty nástroje, abych věděla, jaký zhruba to hrubosti to mělo. Musím to nějak vymyslet. Klidně mi dejte vědět, jak to máte označený vy a jestli je vám to jedno, když se to třeba takhle umije nebo tak. Já bych docela ráda věděla, co za hrubost používám, protože jako pouhým okem to většinou nepoznám. Vyčistila jsem teda kůžičku v obou směrech a teď už jsem kůžičku odstříhala zase mýma oblímenýma štipkama od Stalexu, stejně jako ten nástavec předtím byl taky od Stalexu. Jenom jak říkám, nevím, jestli je to červená nebo modrá a hrubost té fresky. Nechty jsem vyčistila cleanrem s netřepivým ubrouskem, pak i malým štětečkem, aby nikde nebyl žádný prach, který by mi tam potom nějakým způsobem zavazal. A teď už si beru air dry coat jedničku z nechtomány, tu natřu na nechty, nechám chvilku uschnout, dokud ten nehet jako nevysuší a ten nehet jako takový není takový jako bílej. A potom beru UV LED Bonding dvojku, též z která se dává na chvilku vysušit do lampy. Já ji tam dávám třeba na minutku nebo na tři čtvrtě minuty, než to většinou napatlám na tu druhou ruku. No a pak už si beru bázi, profesio, base, nech má ne, je to taková fakt moje stálece, kterou používám teď víceméně pořád. Když netestuju nějaký nový materiál, který potřebuji vyzkoušet, tak si beru tuhle tu bázi. Kdybyste tam slyšeli nějaký hluk, tak se omlouvám, kočka tady řádí a úplně ji nechci nikam zavírat, jenom kvůli videu, tak když tak se omlouvám za případný nějaký rušivý zvuky. A tu bázi natírám v takový normální klasické vrstvě, vytvrdím minutu v lampě a pod pokračuju se stavebním gelem. Stavebák jsem si tedy tentokrát vybrala na zkoušku od Petra Nechty a je to její t Rose Gel. Já teda jsem o něm slyšela samou chválu, jak je super. A já musím teda říct, že jsem s ním opravdu dobře pracovala. I jsem to se v průběhu říkala, že jsem s ním opravdu dobře dělá. Má takovou příjemnou konzistenci, která nezatýká sama o sobě, ale zároveň se jako vyrovnává. Není moc tekutej ale ani extrémně nijak moc hustej. Fakt se s ním jako dělá dobře a dovedu si představit, že i pro začátečníky bude určitě vhodný. Štětec jsem se na to vzala od Nechtománie Uh, jejich expertise štětec, který je takovej uší v té špičce, takže se s ním opravdu velmi dobře pracuje. No a tím, jak se vlastně měla předtím ty, ty bílé špičky udělané u toho staveného baby boomeru, tak ty tady v podstatě zůstaly a máme zase hezký baby boomer, i když já tady vůbec nebudu nechávat ve výsledku. Fakt jsem do toho musela tím detailem sáhnout jenom trošku, že se mi to samo vyrovnalo fakt docela pěkně a úplně v klidu by s tím teda šla udělat i modeláž bez pilování. Opravdu mi ten. Gelík docela jako sednu. Myslím si, že s ním asi budu teď pracovat trošku víc, až ho, ať ho cestu. I když je teda pravda, že Péťa mi teď posílala a čekají na mě v Zboxu nějaký její nový gely, nějaký genius gely, popravdě ještě jsem na to moc nekoukala. Teď teda v tuhle chvíli, kdy dělám komentář k tomuhle videu, ale až vy to uvidíte, tak já už ty gely určitě budu mít osahaný a možná i vyzkoušený. Ale každopádně jsem na ně taky moc zvědavá, protože s těma mi dělala fakt moc dobře. A teda ty kladné recenze, co jsem na něj slyšela a jsou rozhodně pravdiví, což je fajn. Tenhle ten gelík by navíc neměl ani pálit, takže jsem se na to schválně se kdy ptala, nebo měl by mít nějakou sníženou tu pálivost a říkala, že opravdu jako ho necítila v té lampě, což je super, protože segra je na tohle docela jako háklivá, že když jí něco pálí, tak to jako ráda řekne a <laughs> velmi nahlas a nechtěli byste ji asi úplně slyšet, kdo nemáte rádi moc prostý slova. my jsme prostě rodina takových jako lidí, že mluvíme, jak nám vůbec narostla tady v těch videích, se musím hodně držet, i když už občas jste mohli poznat, že mi to tak úplně nejde vždycky. Každopádně tady ten jí teda nepálil, což je fajn. Takže setřu výpotek po vytvrzení a te provadu nechty teda zkracovat. Já jsem se na to vzala frésku zase nějaký kužel, nevím úplně, jestli je to s modrým nebo zeleným označením, už si to úplně nepamatuju, jak říkám, nemám to označený ty frézy, musím to něčím označit, co mi vydrží i ultrazvukovou čističku. Takže snad na něco přijdu, nebo snad mi tady něco třeba poradíte. A já ty nechty zkracuju tak, abych ukazováčky a prsteníčky měla stejně dlouhý, prostředníček může být klíď opít trošku delší a maliček vždycky tak nějak beru od voka, aby prostě k těm ostatním tak jako ladil, stejně tak jako palec. A půjdu teda vypilovat tvar. Já si beru ten stami, stejný plniček vlastně jako předtím od toho Stalexu, akorát, že tady ten už beru z druhé strany, tu stovku vlastně, a tou stovkou vyberu jsem hezkou nějakou, no ani ne mandličku, spíš takový oválek. Segra vyloženě chtěla teď kon oválky. Má je po druhý po sobě už vyloženě oválky, že to fakt jako do té mandličky téměř vůbec nezužuje, takže takovej tvar, jaký si přála, jsem ji taky udělala. Nejdřív beru trochu ten povrch, i když nebylo potřeba ho zastolik pilovat, protože jsem to měla udělaný vlastně skoro, skoro jako bez pilování v podstatě, ale trošku do toho sáhnout je vždycky potřeba. Pak vypiluju právě ten tvar jako takový odboru zrůstu uh, do, do, toho kulatého tvaru vlastně a pak teprve jdu na boční strany, kde vypiluju oblouček odboru zrůstu ke špičce a všechno to tak jako tím pilničkem vyhladím ze všech strana, stran, aby to bylo hezký, aby se mi to líbilo, aby šlo dobře potom nanášet barva a tak, aby nebyly někde nějaký hrboly materiálu a tak. A když jako to potřebuju někde fakt jenom doladit, dotáhnout trošku, tak si ten plníček i otáčím a používám klidně i tu stranu 180. Klidně se to může v průběhu i jako měnit, to je úplně na vás. Co se ale měnit nemůže, pod ten se musí prostě vykonat vždycky, když se teda jedná o modeláž jako takovou, když se dělá gel -lak na přírodní nechty, tak tam se to samozřejmě bez pevněných špiček dělat nemůže, nebo asi by nemělo, teda si myslím, já bych to nedělala, no ale při takovýhle modeláži, kdy navíc ještě ke všemu ty špičky zvedám tím, že ty nechty jakoby zkrátím až po Vymodelování, tak mi tam vznikne nějaký další materiál, který je potřeba odbrousit. Jako další si beru pěnový plníček a tím ten povrch vyhladím tak, aby právě se mi dobře zdobylo nahoru a dělala barva tak, takže jenom tím pěňáčem trošku ty nechty fakt jako zjemním, abych ty tahy tím pilníkem dala pryč a bylo to fakt jako připravený na úplně cokoliv dalšího, bych si tam vymyslela. Ať už by to byl třeba i baby boomer, tupkanej houbičkou, kde třeba je fakt strašně důležitý, aby nebyly vůbec vidět ty oh, tahy potom štětci a tak, takže to fakt musím vyhladit úplně jako dokonale. No a tady uh, měla na prostředničku takovou ranku, s kterou už ale přišla a já tím, že jsem do toho několikrát třeba drbla tím bafrem nebo tak, tak jsem jí to trošku rozkrvácela, takže si beru infalap a takovou jako tyčinku vatovou a tím jsem jí to zastavila toho, aby to prostě nekrvácelo. Než půjdeme ty nechty ale zdoby, tak je zase potřeba ještě cleanerem o, a tím malým štětečkem pořádně vyčistit, aby nikdy nebyl žádný prach, protože ten podbarvu nechcem dostat, ono by to tam bylo hrozně potom vidět, že by byly tupičky takový, ty prachový v té barvě a to vypadá hnusně. Takže je potřeba to prostě pořádně vyčistit, nehledě na to, že když tam nějaký prach zůstane, tak ta barva potom může zatýkat. I když v případě tady té gelové barvičky asi úplně ne, protože ta je tak hutná, že sama od sebe nikam prostě nezateče, i kdyby tam pod tou kužičkou nějaký bordel byl. Konkrétně tohle je barvička Liv z Nechtománie. A já na ní používám štětec full cover též z Nechtománie. Je to můj nejoblíbenější štětec na barvný gely už spoustu let a nedám na ně dopustit rozhodně. Takže tady uh, dotáhnu tu barvičku krásně až pod kůžičku rovnou tím na protože ten na štětec je prostě perfektní, je úzký v té špičce a jde s tím dotáhnout barva úplně až jako fakt pod tu kůžičku, pokud je teda dobře udělaná manikúra samozřejmě, protože na tom taky hodně záleží. Řekl bych, že na tom vlastně úplně nejvíc záleží to, jak ta barva bude potom nanesená až k té kůžičce, na té manikúře jako takový, no. Už na jednu vrstvu kryje úplně perfektně, ale dávám tady dvě vrstvičky. Segra bude mít ukazováček palec a ten prostředníček udělaný takhle touhletou hnědou barvičkou. Je to fakt taková jakoby teplá hnědá s nádechem trošku do oranžova. Úplně dokonalý podzimní odstín, který už jsem teď dělala po několikátý letos a věřím, že ještě několikrát dělat budu. No a zároveň s ním budeme zdobit i prsteníček s touhle barvičkou. Já tam udělám tři takovéhle větvičky, na který pak budu domalovávat lístečky. Ale nebudou tam jenom tyhle ty hnědý lístečky, zároveň tam budeme potom mít i zlatý a ta samá zlatá, kterou potom budu malovat ty. A lístečky tady ještě některé ty jako ty detaily, tak ta zlatá se objeví i na malíčku, aby nám celý ten design jakoby spojila. Sagra totiž měla něco podobného právě vybraného jako předlohu, ale nebyl tam ten zlatý malíček, já jsem právě říkala, že by bylo moc hezký to tak udělat, aby to celý ten design právě jako propojilo. Já to dělám hrozně ráda, že takhle, když vlastně máme v designu nějaký třeba dvě barvičky a na těch ostatních nechtech se pak objevuje jenom jedna, tak já ráda právě ten malíček třeba dělám s tou druhou barvičkou aby fakt, ne, nevím, mně to prostě přijde, jak když je to takový jako hezky spojený dohromady, hezky to všechno k sobě ladí. Takže nedělám lístečky na těch větvičkách úplně všude, kde bych je jako bývala, udělala běžně, ale nechávám si tam volné místa i právě na tu zlatou, kterou dávám právě tady. Je to zlatá Paint Gold z Nechtomane, to znamená, že opravdu barvička, která je určená na malování a já s ní teda maluju velmi ráda. Ale ona právě není moc hodná jako na celobarvu jako takovou. Takže doufám, že se na tom malíčku vydrží v pohodě, že se třeba nebude nějak olupovat nebo tak, protože přece jenom je to bezvýpodková barvička a není úplně vhodná právě na celou barvu. Tak jsem zvědavá, ale snad to bude v pohodě. Stačí už to teda jenom zatopovat a je to hotový. Segra má teď takovýhle jednoduchý design, teď poslední dobou měla celkem hodně zdobený ty nechty, ta barvička celkově s tím i zdobením s tou zlatou, tak je to Zase výstup z komfortní zóny, právě co se týče těch barev. Teď on hodně vystupovala ze své komfortní zóny, už jenom těma barvama, měla neonky a měla to zdobený a takhle. Tak teď je naopak právě to zdobení fakt jako jemnější, ale zase má barvu, co by normálně až tak si jako nedala, si myslím. I když je pravda, že loní, myslím, měla taky. Myslím, tuhle nebo nějakou jinou hnědou, ale měla taky něco podobného. Zkusím to najít, zkusím vám sem schválně hodit fotku. Na zatopování tady používám Top Coat od Robinios. Je to jejich Quick Shine Top čirej a přijdeme úplně super. Hezky se mi s ním dělá a hezky se právě dá i třeba navrstvit v trošku větší vrstvě přes nějaký to zdobení, kdy chci ten povrch vyrovnat, tak to právě těm letím quick shinem jde. Tady máte výsledek tentokrát takhle úplně v detailu, abyste viděli úplně, úplně všechno krásně, jak to má nanesený pod tu kůžičku a tak. Tady ještě jeden pohled. Tady už teda se měla namazaný ruce, takže jsem jí trochu zamazala nechty. Takže se moc omlouvám, že ty nechty vypadaly tak jako už mudlaně, ale každopádně tady je ještě výsledek na fotce. Dejte mi vy, tak se vám tyhle nechtíky líbí. Já bych řekla, že je to fakt jako už takový jako do podzimu, ale zároveň to jako nekřičí úplně ten podzim, tak jako to některý ty zdobení umějí. Budu se strašně moc těšit na jakoukoliv vaší zpětnou vazbu a vidíme se u příštího videa. Tak ahoj.